Že si myslím, že tady ten kolektiv je jako strašně příjemný, že vlastně jak jsem tu nastoupila, tak jsem našla hned kamarádky, s kterými si dobře rozumím a mají podobné zájmy jak já. A celkově, že studenti jsou tady jakože fakt takový hodně v klidu, příjemní. Jmenuji se Adela Šídová, chodím do 4C a studuju na obor keramika. Já si vybrala keramiku, protože mi přišlo zajímavé, že lidé pracují s tou keramikou a co vlastně můžou tam vytvořit. A celkově ta práce s tím materiály mi přišla jakože taková přitažlivá. Hlavně přijde jako keramika zajímavá v tom, že tam není jen jediný postup, jak vlastně něco zhotovit, nejenom jako, že třeba na hrčířském kruhu, ale i tím litím, modelováním a fakt jsou tam různé způsoby a různé techniky, které můžete zvolit a jsou tam fakt jakože strašně moc možností, které jsou nelimitované. Na tom oboru mě hodně baví hlavně lití z porcelánu, protože vlastně mi přijde, že s touto technikou vlastně si můžu dovolit trochu víc, hlavně i z té kresebné části, kde já můžu na to aplikovat i kresbu a celkově je to i o trošku snadší, jelikož vlastně člověk může odlít vícekrát. Tak abych určitě 100% doporučila se dobře připravit na ty přijímačky. Určitě se popřípadně poptat třeba jako nás na den otevřených dveří, co máte jakože očekávat, nebo co se od vás vyžaduje. A taky zkusit ty kurzy, co naše škola vlastně nabízí, kde vlastně vám ukážou, co vlastně bude probíhat, jak se máte připravit a ukážou vám, případně vám i pomůžou, poradí třeba jak postupovat u nějaké práce. Naše školní prostředí mi přijde hodně takové jakože klidné, uvolněné. Mi přijde, že tady studenti a učitelé jsou fakt takoví, že když máte třeba nějaký problém nebo když chcete s něčím poradit, tak učitelé vám přímo vstříct a prostě vám klidně pomůžou s něčím, s nějakým úkolem nebo tak. A studenti jsou tady takoví, že si myslím, že každý si tady fakt najde nějakého kamaráda, že tady všichni mají podobné zájmy. A že vlastně si tak nějak většina lidí tady rozumí. Tak třeba co se týče nějakých školních akcí, tak vlastně letos se odehrává Design Block, kdy třídy jedou do Prahy na Design Block se podívat na výtvory ostatních umělců. Případně je i školní akce Muzejní noc, kde se tam setkávají studenti a učitelé a různí cizí lidi se podívat na nějaké různé věci, co si tam žáci připravili. Je tam hudba, jídlo, fakt jako fajn atmosféra. Jenom bych ještě chtěla dodat, že pokud se hlásíte na jakýkoliv tady obor, tak musíte určitě počítat s tím, že není to jen tak jednoduchá škola, bohužel někdy máme do 4 až do 5 hodin, ale já si myslím, že s tím, jak je tu fajn kolektiv a ty učitele, že si to i tak tady užijete a že těch jako 10 hodin skoro denně vám jako uteče jak nic.